Ti to zapnu. Na 10 sekund. Ne, já už před minutu. Hele. Je to tam taky roztahaný. Tam nedávno stál ještě jeden baráček, tam jsou takový základy jenom. Nějakýho lesejíčka. Nevím. Ale před 14 dněma jsme tam byli. No víkendu. Doufám, že to čekají. Daj jim to prostě postavit. Hele, 15 sekund. Kde to máš to? To nevidíš, on to ukazuje. Ne, to poznám podle nohy. Vykopává nebo co? Že dávají si... Že si dá... Všichni. No, seniori. Já si nechodí na skoky. Šenou. Já si nechodí na skoky, se nehodí. Dá se. Jo, taky. Tady skáče. Starý kroupatý, a ještě má vračí trať. Tady třeba rokle, když byla. Je, ona tam. Šílený, co tam To dvakrát předváděli. lepší než normální hobíci, ty seniori a profíci. A děti ani nemluví. To je, ty jsou gumy, vole, To jo, nebojej. ty se nebojí. Hele, 15. Jo, do píče, jo, jede!